zakřiknutý mladík. Tak pojď, posaď se. Se u svého strýčka v Hollywoodu. Bene, tady jsou všichni tak sebestřední. Já jsem Bobby. Bonnie, pojď sem na chvilku. Tohle je můj synovec Bobby. Lecos naučí. Pravý cit člověk zkrátka pozná, tím jsem si jistý. Líbíš se jí, když s tebou tráví tolik času. Kéžby, miluju tě od první chvíle. Už se nikdy zamilovat nechci. Komedie Woodyho Allena. Nemusíte se mnou spát, zaplatím vám i tak. Nechcete mě vyzkoušet? Jsem osamělej, klidně bych si jen povídal, ale už jsem utahaný. Café Society. V sobotu ve 20:15 na Joy Cinema.